Dobrý den, vítejte v našem pořadu Rady ptáka čuráka. Právě tady se mnou je pan Fanouš, že jo? Dobrý den, já jsem nějaký Fanouš a dneska vám poradím, jak udělat vánoční stromečky. Takže za prvý, na sekeru si stromečky neberte, protože to vám nikdo nedá. Takže takovýhle stromeček, podívejte se. No, tak ten nebrat, protože ten už tady není. Pak tady máme takovýhle. Ten by šel, ale taky ho nebrat, protože jak můžeme vidět, když ho změříme pocamcať, ten už ne, tak je malej. Takovýhle by možná ušel. Půjdeme se dolů. Tak je chudé Vánoce, že jo, pane Fanouši. Je to tak. Takové komunistické, ty už nechceme. Takže máme tady dalšího adepta na výherce stromeček roku. Tenhle to určitě nebude, protože má větečky úplně v píči. A tady je nějaká cizí, co tam nemá vůbec co dělat. Jedeš ty, hajzle! A už je venku. Máme tady dalšího. To už je samozřejmě ale pěkný kousek, tohleto. To už je pořádný kus chlapáka teda. No, o tom by se dalo uvažovat, ale ještě asi necháme trošku vyrůst. Protože je nějaký malej. A vám ho vyměřím. No. Ale to je pěkný stromeček. Ano, vidíte, to je přímo ukázka výherce dnešní hry o stromeček roku. Gratulujeme. Pak už si můžete jenom zapíknout a občit se. A sledovat do dálky. Čím je na samtu, až chtěli. Ano, dámy a pánové, takhle skončil jeden náš příběh a to všechno Rady ptáka. Každopádně příští neděli v jednu, zapněte si bednu, bude tady zase Rady ptáka, loskutáka, pěkného čuráka. Naschle. Ačkej, dejte pšoku. Pohraj, Fanouši, já ho odpálím. Vedle. Už se trefil. Já to tady dosekám.